Pak tam mám ještě jednu věc, ty piruety. Then there's another thing, the spiral. And I never liked pirouettes. I don't like pirouettes. Nikdy jsem jich neměl rád. No, tak já taky tom bez nich. Not my thing either. Můžu být, ale takhle. Ví, kolik jich udělal, nebo to je náhoda? Did you count them, how many you've done, or is it... Because I don't like them, I try to do them as fast as possible and finish them. Jo. Protože když jich nemám rád, tak se snažím jich urobit co nejrychlejší a... Jo, ale... ...byli skončené. Objevili, ale přehled o tom, kolik jich bylo, nebo tak? Total count of your life periods that you've done? No. Prostě co stihne, to tam dá. So what you manage, then you do. Ne, jestli myslí na to někdy z toho i divákovi může být špatně, když je to hodně rychlý, tak je to náročný na pozorování. Do you ever consider the perspective of the audience, where they can, when you do too many, they may actually get... Ono už to přichází do stroboskopu. Vertigo. No, all I'm thinking is which way I'm gonna fall. Jediné, na co myslím, je, kterou stranou padnem. No a teďko ještě to tetování. Tattoo is gonna be the next big subject on this show. To máte rád. You apparently like it. I do. Yes, jo. I do. Ano. Předpokládám, že to není proti vaší vůli. I guess it's not against your will, the whole process. No, it's another art, you know. I love tattoos and that's it. Ale tady to je to další třeba... forma umenia. Milujem tetování. Jo, ale tohle to třeba tady. That's ta barva. That's actually my girlfriend's in the audience, and I had a fight with her, and I tried to remove it. Okay. And as I did it, she calls me, and I was like, no, don't go away. You know, so it's still there. Takže mal jsem... Natasha. Pohádal jsem se s přítelkou a chtěl jsem si to odstranit, a v té chvíli mi zavolala, nerob to, tak jsme tak na pol cestě. No a šlo by to odstranit? Would it be possible to take it off completely? It's really deep down. No, riadne hlboko. A myslím, že Natasha už tam zůstane, ale... She will stay there forever, apparently. It's a scars now. Jo. A ono to dokonce, tohle právě, vypadá tak zvláštně, jako kdyby to byl úraz. It looks like an accident happened at this case. Jako kdyby dal někomu bombu a pak tam zůstalo... He just hit someone and then slowly healing. No, it's... I like it. Jo, má rád Mickey Rourkeho, že jo? Apparently are a big jak fan čtu? Of Mickey Rourke. Mickey, yes, and he promised to do my tattoo. On mu slibil, že mu urobí jeho vlastné tetování. I met him 2 weeks ago and he touched it. He a on to udělal? Pred dvoma týždňami sa stretli, dotkol sa ho a bol veľmi dojatý. No ne, a tomu udělal Mickey? Did he do it himself? No. No jo, no tak to. A... takhle koukám, že i prsty po stranách. DLC, yeah. Tamhle je třeba Dirty Money. Na mé strope je David LaChapelle. LaChapelle? Takže na mojej druhej ruke mám iniciály fotografa Davida LaChapella. Ano. To je vlastně důležitý člověk, který dělal taky ten klip, že jo? It's an important person who directed the video we saw at the beginning of the show. It is, and after meeting him, I wanted to become an artist, rather than just being one thing. Potom, čo sme sa spolu stretli, som sa rozhodol, že by som sa radšej stal umelcom, než byť iba jednou vecou, iba tanečníkom. No ne, a takže vlastne Sergej slúži ako taková titulková listina lidí, ktorí sú pro nej dôležití. Asi, you're becoming like a front page cover for the people that matter a lot in your life. Chcel by nám ukázat ešte nejaká zajímavá jména? Anything else? Any more names to show? How many, yeah, I'm covered. On je celý pokrytý. Jo, ale jména jsou všude? Covered in names, or... I can show you, I mean, it's like... Jo. It's like... It's all covered. Ne, tak... It's by AM... But no, I'm leaving some space, you know. Nechám si nějaký priestor. Ne, tak já s tímhle vůbec neumím žít. I could never imagine living with such imprint. A v poslední době jsem najednou měl pocit ve vaně, že jsem úplně nepopsaný kus papíru. And just very recently taking a bath, I realized, oh, I feel like I'm a completely intact piece of paper. No, ale sheet of paper. No ne, ale tak jsem si říkal třeba, kdybych si dal někam polunin.
And then I thought maybe if I imprinted Polunin at some Jestli on by mě to taky jako poplácal. Would you still come and tap it? Yes. Like Nicky did. Yeah. Ano. A který místo na mě bych chtěl? This is a late night show, huh? Which part of the body would you prefer to see your name? No, který to? Já mu pak řeknu ceny. The price list will follow. Ale záda jsou celý volný. Back side completely free. Back? Oh, yeah. Yeah. No. Okay. A pak... And then... Jsou tam nějaký zájmy, ale nic není ještě koupený. Jako... And then there's other interest, but nothing is pre-booked for... so you're free to choose. Není takovej zájem tady o tu partii. This part is not so in demand, being tattooed by... To nechám volný pro děti, nebo tak. I'll keep it for my children. No ne, tak kdybych si chtěl dát Polunin nápis. It's so actually the most painful place. To je nejbolestivější město. Tohle nejbolestivější, no. Yeah. tak kam bych si to? Aby to vyhovovalo Sergejovi. So to make you absolutely happy. A měl jsem to z jeho požehnání. And he will receive your blessing when the job will be done. Where would you see yourself? Your name. Yourself. Maybe your shoulder. What? Dobře. Tak až se sejdeme příště. To bude brzo, ale pane Krause, about when you see each other next time. Budu tam mít Polunin. Polunin is gonna be waiting. A doufám, že on mě to poplácá. And I hope you will tap it just like Mickey did your tattoo. That will do. Thank you. Dohoda. Budu se těšit. Ale já s ním naprosto souhlasím, Sergej. Myslím si, že to není problém jenom baleťáků, ale téhle části Evropy, kde jsou tak vychovávaní všichni jako baleťáci. He thinks it really isn't just a matter of a ballet world, but probably historically, politically of our part of the world, where we're all brought up as a dancers in the army, in a way. Tak vy se jí takhle budete povídat a... No dobře, a tak jako máte teda byt všude, nebo jak to děláte? Já jsem vždycky smál, že my jsme museli mít v rodině nějakou cigánskou vetvu, kterou jsem ještě neobjavil, protože já jsem mám podobně jako Sergejem vlastně zbalený kufor a byt mám v Prahe, ale vlastně pak potom, když prolitovat... Jezdíte tak... s tím kufrem kdekoliv. No a... Tak mám za 2 minuty zbalené, kým přijde za volný taxík. Mohl byste stručně popsat, co tam máte? 5 šedých tričiek, jedno bělé, bělou košelu, sako, džíny. A to asi nemusíme pokračovat. No, to máte zatím skoro stejný jako já. No, vidíte. A vy k tomu potřebujete celý barák, že v Praze? Já ne, jaký barák? Jak jste na to přišel? Dedukce. Jste říkal, že máte kufr? No, ale mám. No, já mám taštičku. Na logem. Já mám takovou tu na manikuru, ale... Otázka, jak často ji vytáhnete, že? Co z toho vytáhnete? Myslím... Že je otázka, co z toho vytáhnete? Jak často ji vytáhnete na cesty, myslím. No, když jedu, tak ji beru. No. To je jako často. No, někdy, když jako můžu mít větší váhu v letadle, tak přidám i holení. Mm. No. To je party potom, že? To já holení nebalím. Ne? No, ale teďko dobře, tak vy, když máte vystoupení na Slovenskou Ostravě, tak tady na letadlo. Mm-hmm. No a letíte teda tam, aby to bylo co nejblíž. Tam a zpátky, no. Tam a zpátky. No tak to je celkem jasné, ale... Ne, ale že to je i časově náročný, ne? Je to velmi náročné. Většinou se snažím jít na těch 24 hodin. Hmm. To znamená, že odcházím předtím, než se ty děti akoby vzbudí. Večer se s nimi rozlučím, ráno odídem a vracím se zase na druhý den ráno předtím, než vlastně se proberou. Většinou, jinak stíhala jsem ještě, když jsem vlastně
kojila moju dceru, tu prvú, tak som dokonca stihla chodiť, takže na to prvé ranné krmenie som vlastne priletela. Jo, že ste ji nakojila, ano. Pak ste odletela. Áno. A přiletela ste na kojení. Presne tak a prišla som. Ja som to stihala proste. No to je neuvěřitelné. No je to neuvěřitelné. Takový letecký kojení, jako. Ale obdivuhodný. No, ja, to je neskutočné, naozaj. To tempo je neskutočné. Ale mňa to baví. Ja už poznám všetky letiska, dokonca už poznám aj tie tváre tých, čo vám berú tie veci a prehľadajú. No. Oni už poznajú mňa. No. Ja by ste součást letiště vlastne. Ja som součást letiště. Tam sú letadla a Jana. Áno. Dokonca viem, že vo Viedni na jednom check-ine je teda úplne takovej ten hajzlík. Tak to, takovej... Tak, jak hajzlík? No, jako... Tam práce je taký pán, ktorý... No pán, ja myslel, ano. Že tam je... Že tam je nejakej vadnej záchod, se myslel. Ne, ja už proste viem, že ku komu mám ísť v tých líniách. Aby ste ako prošla. Áno. No a viem, že jeden, ktorý tam pracuje, dokonca som si zistil aj meno, Dominik sa volá. Jo. Rakušák, ten išiel po mne teda. Úplne. A jak sa to ako prejavovalo? Tak všetko mi vybral a tak ďalej, pak mne ako tak rúzne kontroloval. A nechcel ma pustiť, proste nechcel ma pustiť. Čili by ste přijela do Vídňa, pak ste byla s Dominikem dva dny na kontrole. No. No ja som dokonca napísala sťažnosť na tej leteckej spoločnosti, že tak tento pán nie. Ne. Ja som myslela, že sa mu nepáčil, lebo som Slovenka. Myslela som si, že teda je to nacionalista. No. Videla som to, neviem, taký mladý kluk, strašne ambiciózny proste. No. A myslíte si, že to je ten motiv, jo? No neviem, no oni sú prísnejší, sú určite. V poslednej dobe mám pocit, že sú prísnejší. Kdyby ste měla fotku, aby sme to mohli dát do novin. A napsat bacha na Dominika. A tím ušetřit dalším lidem starosti. A na druhou stranu mě trošku fascinuje, tak vy žijete tady i na Slovensku, i v Česku. Hmm. No ale hlavně žijete tady, ale práci a kariéru máte hlavně na Slovensku a v Česku. Že jo? Já vravím, že jsem vlastně velmi dobrý občan Británie, lebo já zarábám na Slovensku a v Čechách a všetko míňám v Anglicku. Takže vlastně já jsem jako keby, já se až tak nerátám. Takže doufám, že keď budu vysťahovávat nás, tak mě nevysťahují. Protože prinášam... Takhle, jako až dost... vás budou vystěhovávat, do Česka vás určitě nepřijmeme. To jako je základ. No, ale... my máme plno. Ano, já rozumím. Obsazeno. Bohužel, rádi bychom, ale je tam nerváno. No a teďko... Tady v Londýně jsem si to hned uvědomil. Jak je doma narváno. No. Ale teďko, ten váš manžel vůbec neumí česky, že? Ani slovensky? No, jako pár tých věd už umí. Jo. Teda vě, keď jako je myslím zle. Slušný. No právě to jsem chcela povedať, že nevím, jako je to teda... Čechách, ale my keď stretneme cudzinca, tak ho hneď naučíme tie zlé slova. Ano, proste, to nadávanie, tie nadávky. Ano. Takže on ako už rozumie, keď ja nadávam, tak on presne vie, že čo sa... A tam ja vtedy dokážem vypnúť, dokážem premýšľať, dokážem vlastne tak nejako, že spoznať, kto vlastne som v tomto svete a čo tu vlastne robím. A prosím vás. Čo tu vlastne robím? Ste udial vy, Miloši, jo? To naschval. Sabotujeme. My sa poznáme ináč, my sa poznáme. Jo. Hm? On je Prešovčan. No tak väčšina Slovákov sa zná. Väčšina Slovákov... She's like, I know him. He's from Prešov. Every Slovák knows him. Ja som myslela, že poviete, že väčšina Slovákov sú Prešovčania. OK. Nuda. Ráj. My teda nudu nemáme, to ne. No, ráj, my máme ráj. Ani zádrhele už nejsou, nic. Jenom ráj. Ale tak... Tak to vám gratulujem samozrejme. Ja verím, že aj my do toho dospejeme. No. Časom. A prošlo to. No, taky jsem se divil, ale prošlo. No, a kde vy sloužíte? Tak sloužím v Peterborough, což je vlastně severně od kousek od Cambridge. No a tam je to docela ostrý, ne, v Peterborough? Tak v porovnání s jinými městy si myslím, že se nám to daří, díky mně, teda si myslím, že hlavně, že tam máme hodně úspěchů.
Vy jste to tam srovnal nějak výrazně? Určitě od roku 2007, co jsem se dal k policii, tak tam se to vyčistilo a to tam... No ale budete muset zase něco studovat asi, ne? Tak zatím to neplánuji. Ne? Myslím, že už mám nastudováno dost. Jo, a co jste studoval všechno tedy? Tak od psychologie ke kriminologii a to mi de facto stačí. To pokryje úplně všechny ty obory. No ne, a vy jste to studoval vlastně v rámci té služby u policie. Teda. Ano, ano. Aha. No a byl jste u nějakého zásahu někdy takového, jako že se něco dělo, šarvátka nebo? Jo, tak těch zásahů bylo spousta. Jo. A zrovna nedávno, před pár dny, jsme měli velký zásah vlastně na podvodníky, kteří vlastně obchodují s kradenými kartami kreditními. Takže, jo. No. No a dobře, a čili to se taky účastníte takových akcí, jo? Samozřejmě, velice rád. No tak bylo samozřejmě... jo, tak bylo to samozřejmě, člověku dá takový ten adrenalin a to je taky, proč jsme samozřejmě policisté, prostě jít tam, prostě vykopnout ty dveře, zatknout, takže... No to chápu, to jako pravý policista má udělat, no. No. Nebo to si tak člověk představuje, ale trošku se může bát někdy taky, že jo? A tak to potom... by nemohl být policistou, samozřejmě řádným, jako já si myslím, že většina policistů a mých kolegů prostě už vědí, do čeho se pouštějí a samozřejmě nebudou riskovat zbytečně, když... Jo. Co dělají sourozenci? Tak bratr pracuje v obchodě jako detektiv a... Bratr pracuje jako detektiv? No, no. A to je chytrý. tak říká se tomu tak dneska hezky, že jo, store detektiv, takže... Jo, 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 jako aby, v tom aby to nebyl sekuriták, tak se tomu říká hezky, store detektiv. Detektiv. No a jinak sestra je teďka doma s miminkem. Aha. A bratr pracuje ve skladu. Aha. No a prosím vás, no tak tohle je kuriózní, že vy jste se všichni tady tak chytli teda. Tak to je díky samozřejmě výchovit tatínka, maminky a taky člověk samozřejmě tady jsem přišel, tak nám bylo hned dáno prostě najevo, že tady ta šance je, prostě pokud chceš makat tvrdě, tak tu šanci dostaneš a je to jenom na tobě. Já myslím, že Havel dostal řád Britského impéria, že byste byl druhý prezident s tímhle řádem. To bylo hezky. Zeman ho tutově nedostane. Ale... No, ale tak, jak na to koukáte, tam ten problém s Romama s tou, jak si, jak vy tomu říkáte, s tím, jak si, komunitním řešením, to pořád je problém v Česku. Tak já stále hledám, jako... Tak vy byste tam měl být trošku expert na to. Tak expert je hodně silné slovo, ale já si myslím, že by se to dalo řešit, jako není to žádný problém. Nebo líp než dosud. Určitě. Určitě. Já si myslím, že tam řešení je. V Anglii to funguje, v Čechách by to taky fungovalo, ale musí se chtít. No, no ale musí se chtít, tak ale tak je to tak komplikované? Není právě, jako ten pojem romská otázka, já dnes hledám vysvětlení, co to je vůbec romská otázka. Já si myslím, že tam to je akorát uměle nějakým způsobem držený, ale já si no myslím, ne, tak, že ale oni vám řeknou, že tam je plno lidí, kteří nemají práci, že to je komunita, která potom žije z podpory a krade a já nevím co, že jsou koncentrovaní v takových místech a... Hmm. A tak dále, a vznikají tam různý šarvátky a tak. Tak ono se často ukazuje pouze to špatný, že jako kdyby se ukazovalo v televizi a v médiích ty pozitivní příklady v Praze. Proto jsme sem vzali vás. Děkuji. Vy jste super příklad. No, tak ono je třeba ukázat i samozřejmě ty ostatní, jako v Čechách je spousta romských policistů, je tam spousta vysokoškolsky vzdělaných lidí, kteří pracují ve vládě. To si myslím, že to tam chybí opravdu, aby tam bylo aby dět. Se ukazovalo, že jsou to původně Romové, kteří ale dosáhli význačných postavení. No ale stejně tak s tou masou, vy když jste v tom Peterborough pracoval tam s těma komunitama, tak s tím máte nějakou konkrétní zkušenost, ne? Jako s komunitou, nebo když přišli z Česka Romové do Británie a přišli v nějakých vlnách. Tak zkušenosti mám... Po většině pozitivní. A tam jde hlavně o to třeba, že co se týče vzdělávání. No. Přijalo spousta dětí ze Slovenska, z Čech, ze vlastních škol. No. A za měsíc už byli normálně v základní škole, studovali a dneska vystudovali s maturitou tady v Anglii. Takže opravdu to, tam je vidět, že ten systém je špatně nastavený a dá se to prolomit, tady ten problém. No, to je dobrá i strašná zpráva zároveň. Dobrá, že to má budoucnost, strašná, že to není přítomnost. Ale, no ale tak si myslím, že by vás, ale když vy tam jezdíte, že by vás jsme měli využívat víc doma na ty zkušenosti, anebo že byste přivezli ještě další odborníky. Tak my jezdíme s více lidma, když jezdíme do Čech a na Slovensko dělat přednášky, ale
Jako občas přemýšlím o klonování, jako že bych se nějak naklonoval.